Takže ahoj lidi, já jsem Patrik, po třetí zkouším natáčet a doufám, že to konečně vyjde. Proč vlastně jsem se rozhodl natáčet, udělám takový úvod, než se mi tady objeví případně nějaký vlaky. Rozhodl jsem se natáčet, že se považuji za takového staničářového znalce, teda myslím si, a že bych chtěl natáčet takový návody, jak prostě a fígle, jak prostě stavět vlakové cesty ve staničáři a podobně. Zatím nám tady nic nejede, tak jak bych mohl ukázat, jak stavím vlakovou cestu. Na obrázku vidíte simulaci Tanvald Liberec, DOSCO, jako by jde o dálkové ovládání zabezpečovacího zařízení. A tady máme stanici VSS u Liberce. Tady máme vjezdové návěstidlo L. A tím můžeme klikem na návěstidlo se nám objeví takhle zelený. Nesmíte to mít moc dlouho, protože pak vám to dá překročení času. A můžete stavět na první kolej. Jo? A rušení cesty uděláte F2 klikem na návěstidlo a rušení cesty. Když chcete stavět například odjezdovou vlakovou cestu do tratě, tratě tohle je staniční kolej, zmáčknete na návěstidlo, tady v tomhle případě L2A, jo, jakože lichý a lichým směrem a druhá a staniční kolej, tak na to kliknete a zmáčknete na trať. A vlaková cesta je postavena. Opět můžeme smazat. Vlakovou cestu také můžeme postavit tou formou, že můžeme postavit, řekneme, volbou. Když nechceme průjezd, na průjezd můžeme taky si ukázat, že klikneme na vystidlo a rovnou na trať. Můžeme postavit, když to třeba chceme přes třetí kolej, když to nechceme přes první průjezdem, tak si dáme, zmáčkneme si prostřední tlačítko myši přes třetí kolej, dáme si volbu a to se nám to automaticky, nebo jako automaticky prostě se nám to postaví takhle šikovně. Tak já si to tady smažu, ať mám volný pracovní prostor. Ukážeme si taky něco v Tanvaldu, nebo ve Smržovce. No, ve Smržovce. Když chcete stavět posunovou cestu, tak klik prostředním tlačítkem myši tentokrát a na první staniční kolej. Tady to byla ranžírka, tak se nám přehazuje výhybky a uzavírá výkolejka. Momentálně se seřadovací návěstidlo číslo 3 postavilo. Jde to i samozřejmě z odjezdových, čili hlavních návěstidel, kromě teda vjezdových, ale vjezdový to může taky jít, když si tady kliknete a musí se vám uzavřít přejezd, ale to my nepotřebujeme. Škoda, že to nejde, mě mrzí, že tady nejde do trati stavit posunovou cestu, ale jak se tady obkaví, tak třeba něco takového bude. Tak. Jednou věcí taky je přivolávačka. To můžete postavit formou PN a můžeme postavit třeba na desnou. Musíme potvrdit sekvenci kombinací kláves ASDF Enter a tady dvakrát, protože to je přes cestové návěstidlo, přes tu kolej 1A, čili dva návěstidla budou nám takhle to. A už nám přivolávací návěstidlo se postavilo na obou těch, na obou návěstidlech hlavních směrem na desnou. Když chceme stavit přivolávací návěstidlo směrem na, například Tanvaldu z druhé koleje na Velké Hamry, tím jiným způsobem, takovým jiným, tak si musíme přehodit výhybky, hodné by bylo i přehodit tady tu. A obrátit si traťový souhlas, protože myslím si, že PN-ko vám to jen tak neobrátí. Takhle. A to jsem udělal blbě, pardon. A klikem na budovu. Návěstidlo se vám postaví. Vidíte tady ubývající čas těch přivolávaček. Posunová cesta samozřejmě jde i posunová cesta volbou, to nemusíte jako to nemusíte pak řešit volbou takhle. Můžete v klidu stavit, akorát tady se vám bude zavírat přejezd, jde i zavírat přejezd ručně, tady můžete vidět. Tímto videem jste mohli kouknout se, jak jsem znalý ve staničáři a posoudit a chtěl bych se vás zeptat, abyste mi napsali do komentářů, zda mám točit videa nebo ne. Já vím, že těch odběratelů není teďka moc, jako, ale
Dost by mě to zajímalo a možná i potěšilo a motivovalo. Takže děkuji a snad u dalšího videa příště. Ahoj!